Jablonec čeká veselá cesta domů. Pane Látale, nedostalo teď vaše přátelství s Pavlem Hapalem trošku trhlinku? Ne, to určitě ne. Už jsme si před zápasem řekli, ať to dopadne jakkoliv. To přátelství zůstane pořád a to se nezmění. Vím, že pro jedno to určitě muselo skončit tak, jak to skončilo. Dneska jsme šťastnější my a my jsme za to rádi. Šťastnější jste taky, protože vám krásně vyšlo střídání. Vyšlo, no, ale hlavně jsme dobře hráli v defenzivě. My už jsme měli v první poločase tady vlastně Alagoe, kdy tu situaci mohl lepší vyřešit, mohli jsme jít do vedení a myslím, že tu v té defenzivě jsme to zahráli velice dobře. Šance tam měl také Matouš Krulich. Jsou to třeba ty situace, kdy mu ještě chybí zkušenosti, aby to vyřešil lépe? Určitě, samozřejmě, je to mladý hráč, dneska to měl velice těžký, protože Liška na něj hrál velice dobře, ale on se s tím právě vydržel 60 minut a to jsme měli nachystaný v plánu, že tam potom hodíme vlastně dva čerství hráči, ať je to Pleštil s Chramostou a vyšlo nám to. No. Vy jste před zápasem mluvil o tom, že Jakub Martinec bude hrát trochu výš, ale on hrál trochu víc než trochu výš. No, nechtěl jsem to přímo tady do televize říkat, my jsme tak nachystaný, hrál, dá se říct, hrál skoro až na hrotě, vlastně v té ofenzivní části se vysunoval až na hrot. Hra se hodně kouskovala, byl to váš plán už před zápasem? Tak víme, že Baník domácím prostě je velice silný, jak, kdyby jsme se tady dostali potlak, určitě by jsme to asi, nebo těžko by se to bránilo, chtěli jsme to rozdrobit, hrát na breaky, dobře bránit a to, já myslím, ten plán nám dneska vyšel. Po Chramostově gólu jste se rozběhl právě k tomuto střelci, muselo to ven ty emoce? Musí to jít ven, tak u nás je to 10 zápasů, kde jsme se s tím trápili a jak znovu říkám, my ty zápasy odehráli špatně, ale prostě ta koncovka nám chyběla. Dneska nám to vyšlo, protože jsme dali gól a hlavně už v první půlce jsme mohli taky do vedení, takže doufám, že to mužstvo nakopneme a půjdeme tak dál. Čili dnes je to včetně toho, co vám chybělo v minulém zápase, když jste použil to hezké přirovnání? Dneska si jo, no, dneska je to krásný.